Das stimmt doch schon wieder alles nicht, was hier steht. To snad není pravda, co je tady napsáno. Pokrytectví politiků je větší než Mount Everest. Toto ční nepochází ode mě, ale od extrémního horolezce autora Reinholda Messnera z Jižních Tyrol. Zdravím všechny účastníky. Jsem Štefan a vítám vás k novému vysílání Modera Privat. Věděli jste, že výrobci očkovacích látek požívají právní imunitu? Já taky ne. Ale Robert F. Kennedy Jr., mimo jiné synovec Johna F. Kennedyho, který v roce 2017 referoval o faktech týkající se produkce očkovacích látek, o kterých jste pravděpodobně ještě nikdy neslyšeli. Věděli jste, že v roce 1989 udělil americký kongres všem výrobcům očkovacích látek všeobecnou právní imunitu, takže je nelze zažalovat? A to bez ohledu na to, jak nedbale jsou jejich protokoly vedené, zda jsou prováděny kontroly kvality, jak vysoké jsou škody vzniklé skrz očkování a také bez ohledu na to, jak jedovaté jsou složky očkovacích látek. Mimochodem, pokud v jedné budově dojde k úniku očkovací látky, musí být celá budova evakuovaná kvůli riziku neurotoxicity. Rozbité ampulky očkovací látky musí být zlikvidovány jako zvláštní odpad. Není to úžasné? Od tohoto rozhodnutí amerického kongresu nejsou uznávány ani škody způsobené očkováním, ani přípustné hromadné soudní žaloby. Robert F. Kennedy Jr. ještě uvádí dále, že samotná média farmaceutickým průmyslem jsou sponzorována 5,4 miliardami dolarů. Účelem je kontrola debat o očkovacích látkách s cílem zabránit soudním žalobám. Myslím, že je to opravdu na čase s tím skoncovat a vy můžete přitom pomoci rychlým předáním tohoto vysílání svým přátelům a známým. Děkuji vám za vaši účast a sledování našeho programu. Přeji vám hezký čas. Na brzkou shledanou. Čau.